jsou malé nebuněčné organismy, které ke svému množení potřebují hostitelskou buňku. Všeobecně jsou viry mnohem menší než buňky. Jejich velikost se pohybuje od desítek do stovek nanometrů. Dodnes jich bylo popsáno přes 10 000 druhů. Virovou částici neboli virion tvoří ochranná schránka nazývaná kapsida, složená ze strukturních bílkovin. Uvnitř se nachází nukleová kyselina DNA nebo RNA, nesoucí genetickou informaci. Složitější, především živočišné viry, mohou mít navíc membránový obal z bílkovin a fosfolipidů z hostitelské buňky. Viry mají rozličné tvary a velikosti a napadají buňky různých hostitelů, jako například virus dětské obrny, virus chřipky, virus tabákové mozaiky nebo složitější bakteriofág. Viry způsobují závažná onemocnění rostlin, zvířat i člověka a jsou tedy důležitým objektem vědeckého výzkumu. Jednou z metod vhodnou ke studiu takto malých objektů je elektronová mikroskopie. Rozlišujeme dva typy elektronových mikroskopů, skenovací a transmisní. Zatímco pomocí skenovacího mikroskopu studujeme hlavně vnější povrchy, pomocí transmisního mikroskopu, kterého se právě nacházíme, nahlížíme dovnitř buněk a můžeme v detailu studovat například právě probíhající virovou infekci. Tento typ mikroskopu nám umožňuje zvětšit vzorek například až 10 milionkrát a nasnímat ho v mnohem lepším rozlišení, než jakého lze dosáhnout běžným mikroskopem. Pro lepší představu, pokud by se dal měsíc vložit do elektronového mikroskopu, rozeznali bychom na jeho povrchu i tenisový míček. Elektronový svazek i pozorovaný vzorek musí být umístěny ve váku. Vzorek nesmí obsahovat vodu nebo musí být zamražen pod teplotu minus 140 stupňů Celsia. U nás v laboratoři se už nějaký čas zabýváme studiem viru SARS-CoV-2, který způsobuje onemocnění COVID-19. Tento virus je jedním ze 7 druhů koronavirů způsobující onemocnění u lidí. Všechny koronaviry mají na svém povrchu výrazné výstupky, takzvané spike proteiny. Genom koronaviru je uložen v molekule RNA. V elektronovém mikroskopu vypadá savčí buňka na začátku infekce takto. Je vidět jádro, mitochondrie či endoplazmatické retikulum. Aby virová částice mohla do buňky nepozorovaně vstoupit, potřebuje se nejprve navázat na vhodný povrchový receptor. Vir SARS-CoV-2 se na takový receptor váže pomocí svého spike proteinu. Uvnitř buňky se z virové částice uvolní molekula RNA a podle ní vznikají nové virové bílkoviny i kopie samotné RNA. Nová virová částice se utvoří v prostoru endoplazmatického retikula a Golgiho aparátu. Ven z buňky je transportována uzavřená v přepravním váčku. Z napadené buňky se tak stává jakási továrna na výrobu nových virových částic. Když nově vytvořený vir vstoupí do další buňky, celý tento proces se opakuje. Infekce postupuje a zanechává za sebou poškozenou tkáň. U nás v laboratoři nestudujeme infekci pouze v jednotlivých buňkách, ale i ve větším objemu napadené tkáně. 3D animace ukazuje makrofága, důležitou buňku imunitního systému, reagující na virem napadenou plicní buňku v myší tkáni. Naše laboratoř elektronové mikroskopie se zabývá studiem nejen virů, ale celé škály biologických vzorků od proteinů po malé organismy. Jsme nedílnou součástí Biologického centra Akademie věd České republiky, které patří mezi největší vědecká pracoviště ekologicky orientovaného výzkumu v Evropě. Náš výzkum má smysl.